Tak, máme tady další dungeon, bude to Edbor Cave. Jak se tam dostaneme? Tady ze South of the Lookout Tower se vydáš tady takhle, jak je ta jednička v úvozovkách, někde sem. A najdeš tady takovýhle svícen. Jo, když ho použiješ, nemusíš ho používat, jo, ale když ho použiješ, objeví se tady tenhle duch, který tě postupně tím, jak jako leze dopředu. Hodně pomalu, jo. Tak tě k němu dovede. My to budeme trošku rychleji, než bychom lezli tady za pána. Jo, takže zalezu tady dozadu. A takhle podél toho... Jajají, jeskyně. Vezmu Grace. Na konci je Méďa Béďal, který můj být dobrý debil, ale uvidíme. A tam, a ťuknu tam nějaký ten levlík. Méďa Béďa umí být slušný kretén. Tady, bacha na to. To se propadne, a teď se nechceš propadnout, takže to oběhneš tady takhle pokřupaný z pravý strany. A vybrakuješ truhlu. Kde máš želový krk, což ti zrychluje regeneraci staminy, když náhodou na to přijde. Aspoň je tady něco vidět, není tady úplná tmá jak zadku. Už jo. Louči nemám, zdráč pankáč. Ale vy tam vidíte něco míň, víc, krysy. Tak, jo, a teď je vidět dobrý hovno. Ale k targetem si je najdeš, jo. Když si zapneš target, tak ti to je i v té tmě ti je to ukáže, takže. Podle toho se můžeš docela zorientovat. Wow, velká krysa. Ještě tam nějaká malá. Jsme hezky. Po vteřinku donatáčím na YouTube návod, víš? Hned ti budu reagovat. Tak už by tady nic být nemělo, yes. A tady už bude trošku víc světla, už nás krysy nebudou tak moc ohrožovat, nebo respektive krysy jo, ale budeme je vidět aspoň. Tak pobijeme myšáčky tady. Dopředu. Tak. Děura. Hned, pomalu. Nikam nezabíháš. Pomalu zeskočíš tady z pravý strany. To se sklouzneš dolů. Sbíráš. A jdem dál. A tady je Bosando. Tak, pokus číslo 2. A první jsem ho nedal, takže je to jak to je. Dám si tuhle lahev zase. Připravím si vlky, vysumoním vlky. A je tak tam lezem. Budu věřit, že mě nezablokujou úplně mega. Budu doufat, že jednou naberou agro někdy v té hře. Jo, a ten princip, když tam máte vlky, je moc to nepřehánět, vždycky. Vždycky si jenom tak jako do medvídka ťuknout. Když třeba se neposere. A jít pryč. Jo, a zas nechat pejsky. Ať naberou agro. Tak, teď už ho máj. A hovno je, že on je obrovský, tak je tady ještě jako skvěle vidět. Dáme si ten. Ten útok, jak se zvedne, tak teda, no, tak jsem to chtěl znovu říct, že se dá dobře rolnout.
protože já ho nesnáším, ty vole. Tak. Dobrý je držet se v té jako vzdálenosti, takže se spíš blíž u něj, protože on většinou pak má tu tendenci se zvedat. Zvednout se na ty zadní a prácnout s těma prackama dopředu před sebe, což ti dává nějaký potenciál k tomu, že to se dá třeba dobře rolnout, i když jsem to zrovna moc nepředved. Ale je to taková, takový best bet, taková nejlepší šance, jak toho využít.